má 5 písmen, co ještě má 5 písmen, áno, presne tak. Salto, víte, čo sa rímuje se slovem salto? No tak nekecej, Alberto, nekecej. Víte, kde sa nesmí kecat? Áno, presne tak. Ve škole, škola má hodné oken. Víte, co ještě má hodné oken? Presne tak. Autobus má 7 písmen. Nezapomíneme, že se porád bavíme o parkouru, čo tedy má 7 písmen, áno, presne tak. Tepláky, náhoda, ja myslím, že nie. Tepláky se používají pri parkouru. V teplákách se může udělat díra, tedy oko je znak iluminátov. Teď už měli cesty zpět, kolik dér může být v teplákách? 4. Tu nejväčší díru zašijete, takže 4 minus 1 jsou 3. Iluminátský trojúhelník má 3 strany. Všichni parkouristi světa jsou ilumináty.